A dnešním pořadem po Magic Maui nás provázel Péťa, to byl náš průvodce. A taky teda bychom rádi zmínili, že to byly Péťovy bodky. No a jedna se nám polámala, tak kdyby někdo měl zbytečných, a opakujeme, zbytečných $50, aby jsme mohli zakoupit nové bodky, tak samozřejmě můžete zaslat, nebudeme se tomu bránit, že? Tak se mějte, ahoj!